Webrova opera Čarostřelec se vrátila na plzeňskou scénu po 22 letech, nyní v režii Dominika Neunera. Ten vnímá tuto operu nikoli jako pohádkový příběh, ale jako psychologickou sondu do lidské duše. Toto dílo se může zdát jako pohádka, ale moje koncepce vychází z psychoanalýzy, kdy vidíme opravdové lidi se svými pocity, jako je strach, zoufalství, naděje. A to jsem využíval ve své koncepci. Po Smetanově Libuši je Čarostřelec již druhou operní inscenací, využívající prostorových i technických možností nové scény. Čarostřelec, to je nádherná muzika, ale celá inscenace byla pojata v originále, i když s vyškrtanými texty, ale v německém. Takže německy zpíváme i německy hovoříme, což byl pro mě ze začátku průbířský kámen, jelikož němčinu neovládám, takže ze začátku jsem opravdu tak po slovíčkách dávala dohromady ty texty a bylo náročné se do té němčiny dostat natolik, abych vycítila tu melodii toho textu a dokázala vlastně komunikovat a konverzovat s kolegy a s hlubokou myšlenkou a s hlubokým podtextem. Náročnost byla velká v té inscenaci, protože jsme se museli naučit německy a je to Singspiel, to znamená, že je tam strašně moc prózy. A já jsem se fakt učil 3 měsíce a pořád člověk má trému a hrůzu, protože tam jsou obrovské monology a musí člověk mluvit tu Sprecher Deutsch, kterou chce pan režisér Neuner, jako když mluví činoherci v Německu. Inscenaci hudebně nastudoval šéf-dirigent opery Norbert Baxa. Plzeňané mají jedinečnou příležitost seznámit se s tím, jak vypadá operní vysoké školství za oceánem. Během světového turné zavítají do Plzně pěvci operního studia Univerzity Britské Kolumbie z Vancouveru. Naděje kanadské opery lidé uslyší 16. února ve Velkém divadle spolu s orchestrem a sborem divadla Josefa Kajetána Tyla pod taktovkou šéf-dirigenta Norberta Baxy.